Tak. Dobrý, tak čau, to lidi, tady je Michal, vítám vás u 33. dílu mojí nekonečné série a v tomhle tom díle si půjdeme zabít draka. Ano, slyšíte správně, půjdeme si zabít draka, no spíš se o to pokusím, protože nevím, jak se mi to povede. Udělal jsem si za kamerou, jsem poměrně dost rád, jak vidíte, tak mám enchantovaný brnění, mám tady na hlavně Blast Protection 4 a Respiration 3, na té čistce mám Protection 4, pak na koho to je Blast Protection 4 a na bodkách mám Feather Falling 4 a Fire Protection 4. Zároveň jsem si udělal dvě Ender chestky, jednu si položím tady doma, do ní si dám teďka věci a tu druhou si pak položím v Endu, aby se mi tam měl ještě tak pro případ smrti. Takže já se přepnu a půjdeme do Strongholdu, který jsme objevili někde 2-3 díly zpátky. Já doufám, že se mi to povede, ještě si skočím samozřejmě pro luk, pro nějaký šípy, ale nevím, jestli na tom luku mám Infinity, doufám, že jo. Jestli ne, jak bych sem si již tak ještě doenchantoval Infinity. Já doufám, že mám Infinity, pane bože, na tom luku. Vím, že toho tam mám právě víc, ale teďka si myslím, jestli tam mám Infinity. Jinak ještě si pustím stopky, čili momentík. Dobrý, stopky běží a máme dneska 29. září, 5 hodin odpoledne, takže jsou to asi 2 hodinky, co jsem dotočil. Uf, mám tam Infinity, čili mě bude stačit jenom, počkejte, já se tady rovnou položím tu čestku. Ender chest. Si tady takhle hodím, kam si hodím, hodím si ji sem třeba. A hodíme si tam ten luk. Luk, torčky si tam můžu hodit, vlastně všechno. Teď si skočím pro šípy. Aby jsem měl k tomu luku, jinak by jsem byl tam docela na prd ve šípu. Je, pěkná hudba hraje. Ty, já doufám, že se mi to nějak podaří v nějakým inteligentním čase. Koukal jsem na tutoriál, jak to nejlíp udělat a co se mi líbila možnost, že bych si tam nakopal nějaký ty. No, vezmu si. No, my se nechtějí brát všechny. Já mám vlastně Infinity, či mě bude stačit. Takhle třeba 8, ať zase nepřijdu úplně o všechny. No ale prostě se mi tam líbil způsob, že si tam natěžím nějaký ten takový ten žlutý blok, co je v tom endu, který je vlastně celý ten end, ten ostrov, takže. A já nevím, jak se to jmenuje, myslím, že Endstone, napřed ten vlastně ten drach nemá šanci zničit, čili. A že tam s toho udělám takovou jakoby střílnu. Snad se to nějak pojede, čili šípy mám. Ještě brnění by jsem se mohl naskládat. Je nevím, kde se spawnu. Jo, ještě bloky by jsem si mohl vzít. Bloky nějaký. Čili když si skočíme pro bloky. Vezmu si asi nějaký klasický třevo. Tak nepotřebuji nic. Kámen si vezmu, nevím teďka. To je jedno. Tak doufám, že se respawnu někde úplně mimo. To by nebylo příjemný, čili já si tady vezmu nějaký kobo ještě. Musím také dva staky pro jistotu. Že nevím, kde se můžu spawnout, můžu se spawnout úplně v pečicích a skončil jsem s drakem. Ty, doufám, že se mi to povede. Jestli ne, tak jako by můj aim skill, to je to hodně blbý. Zkoušel jsem si mapu od Pedra, tu jeho střeleckou, čili odkaz na stažení, tak můžu dát samozřejmě do popisku videa, ale jako zkoušel jsem si to a no dobrý, to není, no nic, no. Ale já to asi teďka nebudu prodlužovat, já doběhnu ke Strongholdu a budu a zase to asi zapnu, že je zbytečný, aby jsem to běžel celý. Tak jo, tak já jsem za chvilku tady. Čili momentík. Tak jo, tak za chvilku. Tak jo lidi, právě jsem doběhnul a já jsem si vlastně pak ještě uvědomil, že jsem si zapomněl krumpáč, čili jsem se ještě vracel potom tomu pro krumpáč. Tak ale je to dobrý, máme to tady všechno, čili já si to asi na sebe teďka obleču. No je počkat. Ne, já jsem to udělal blbě. Ježíš, ona se ještě musím dojít domů pro silk, takže já tu Ender chestku nechci tady, já ji chci až vendu vlastně. No prčic, nejde se aspoň vyspat. No nic, já počkám na noc, vyspím se, doběhnu si domů pro silk touch a budu zpátky, no tak, jo, to jsou dneska faily. Tak jo, dobrý, tak snad už mám teďka všechno silk touch mám, čili já si vykopu ještě tu ender chestu, zároveň je noc, čili se půjdu vyspat, já jsem se doufal, že to půjde tím silk touchem. Tak, vyspíme se, čili se narodíme tady vždycky, tak když umřeme, což doufám, že se nestane.
Tam mám z toho strach, ne? To moje první výprava do Endu, takhle, survival. A já z toho mám strach. Ne, kde se narodil? Tohle jsem se to neskočil. No jest, tak já si položím Ender Chestu, rychlosti se oblíknu. Tak to ještě dopadlo jak tak dobře. A už se spavnul drak. Se rychle pozbírám všechno. A zakopu se. Já už je tady. Kde mám ty bloky tady? Čili já si tady nakopu nějaký bloky v rychlosti. Počkejte, já si tady musím malinko porovnat. A tu čestu jsem si mohl sem sebou vzít. Co je Silk Touch? Tohle je to. Kde je? Do prdele, kde je ta česta? Mně říkejte, že... U sebe ji nemám. Ty vole, kde je? Mně říkejte jako, že je teďka všechno v prdeli. Ta Ender Chesta jako i tu měla přežít. No jist, a ji potom najdu jako. Snad. Je, já ho nevidím tamhle. Ty vole, letí. Já jsem se netrefil, to snad ne, já jsem měl lap. Ty vole. Jsem dráčku, kudráčku, a nikdy nesnáším tady to. No já se ho netrefím prostě. Ty vole, tady toho je. Pojď sem. Zásah? Kde? Tamhle. Já tady nic nevidím v tom endu. Možná bych nemohl se dostat takhle blízko na kraji. Tamhle je. Se metí, tak pojď. Já se mi to nemoc nějak nechce útočit, já si sejmu tamhle ten. Ještě, že mám to flame, že vidím kam to lítá ty šípy. Nejka blbost po něm střílet, když mu tady jsou tady ty blbosti. Čekejte. Není dobré, já jsem ho ztratil z dohledu. Já jsem se netrefil. Tyhle už letí. Jo, zásah. Tak, všichni si toho draka vždycky dávají, tak proč ne já, víš? Moc. Já se do toho se netrefím. Mě by zajímalo, co se stalo s tou Ender Chestou. Ty vole. Ty, já se tam se netrefím nikdy. Joj, kde se tam vzal? Já jsem mířil na krystal a nějak jsem trefil draka. Ale, jemu se nedobíjejí životy. Jako bylo by to dobrý, kdyby se mu žádný životy nedobíjeli. A to už se dobíjejí. Sakra. Já jsem si myslel, že se mu nebudou dobíjet životy, tyjo, to by bylo hodně jednoduchý. Jsou si malinko popojí. Já jsem hlavně ztratit dohadu toho draka, jinak mě on jak mě na hajzo vystrčí. Jsou si malinko popoběhnout. To není krystalů, ale je. Říkám bez infinity, já jsem tady v podstatě. Pryč, ty svině jedna. Ještě ne, pak si to spolu rozdáme. Já mám asi nějaký silný luk, já mu docela ubírám, co? Hezké, co do něj trfuju. A teď už ne. Štěstí mě opustil, než by. Malinko? Kde? Ty jo! Jsem se úplně lek, já vždycky vidím jenom ty fialový oči v té tmě. Já jsem se do těch krystalů netrefím nikdy. Já nevím, z jaký blízkosti už musím střílet na to. Jej! Běž pryč. Nechci tě.
to díky bohu zaspoň za to. Hej, a hlavně, že mám postavenou tu střílnu na něj, co? No konečně. To trvá už nějak dlouho. Já jsem radši couvnu, jinak mě snímu. Hezky. Ne, mě se nasoká myš, ne. Já jsem byl na konci podložky s myší. Já jsem se nemohl pohnout vůbec. Hezky. Pojď sem. Tože jsem nebyl zase tak blbej, jedině ten Pedro, díky Pedro, že jsi mě aspoň trošku naučil mířit. Tyjo. Fakt dík Pedrouši, jsi skvělej. Medle. A považ se tě k nějakému krystalu, no však, jo. Tady kybou za to Infinity. A ten luk takhle tím stylem moc dlouho nevydrží. Ne, to měl lak. To je co, trefil na poslední chvíli, než mě vystrčil. Já nevím, jaký ten drak vlastně dává damage. Kromě toho, že vystrkuje dolů. Dobrý, natáčím, už jsem... Ale tady mám nějaký vysoký FPS, 60 FPS, jak normálně. Teď jsem si toho všiml. Tady nahoře svítí fraps. Hezky! To byl shot. Ty jo. Svině. Co tady děláš? Já jsem potřeba zničit ty kestany, že to je problém, že na ně nevidím. Pořádně. Tak já vím, kde jsou. Musím dáme ty nízký. Mirita, zkusím ještě. Co to bylo? Mě málem trefil můj šíp. Viděli jste to? Mě mám trefil můj šíp. Pryč. Co pak jsem neviděl ten film, jak vycvičit draka, ten jsem docela líbil. Hej, já bych nemohl, kdyby ten šíp trefil. Hezky. Zkusím tamhle ty nízký. Sundat. Mě se tady střílí snad ještě víc než v kreativu, když si ho zabijím. Mě i v kreativu si ho zabijím vždycky. Jaj! Teď jsem úplně zapomněl sledovat. Jsem se soustředil tak na ten krystal. Ne, ale ten drak ten je docela v pohodě, já jsem to z toho měl mrtě strach. Ještě že jsem couf, ještě jsem couf, už by mě rafnul. Já nevím, jestli teda co dělá, jestli kouše. A jsem si vždycky toho draka, když jsem o něm poprvé slyšel, jsem si představil, jako že to bude plivat oheň nebo tak. A nějak od toho to nehýluje. Teďka má chvilku klid. Tady to bylo těsný už. Hej, jak to hoří jenom na těch sloupech, ne? Letíš na mě, letíš. Já trefu ještě víc než v kreativu, když si tady potom endulítám. Kde je? Já ho ztratil, ne! Dobrý. Zkusím zrušit tady ty nízký. Ty vysoký to pak bude sranda jiná. Teďka mám zase na chvilku klid, že mi můžu střílet. No konečně nás... Jej! Hitnul mě nebo ne? Nehitnul, nehitnul mě. Je, počkej, mám tady ještě jeden. Malinko, vejš? Ty jo. Hituješ mě nebo mě nehituješ? Jako vím, že hraju na Peaceful, ale vím, že to je kvůli těm Endermanům blbým. A jině ještě tím mě tady neotravovali. Protože jsem třikrát byl mrtvý s Endermanama. Hej. Jsem schopný se do toho trefit, nebo jsem, nebo už netrefím ani ten malý. Já tady klidu hitu draka, a netrefím se do tady těch, co stojí. Já teď jsem ho nemohl trefit, že ten blbec proletěl portálem, nebo ta ne portálem, obsidianem. Já se tady prostě chodím na férovku, tady o něj pálím. Myslím, že mám to Infinity, bez Infinity to je fakt ztracený tady. No konečně! A už myslím, že ho nesejmu a tady to i kabé prčavě, tady to je docela blízko kraje. Tady ten. Jak daleko vlastně ten drak může odhazovat, já jenom abych věděl, jak blízko se můžu přiblížit k tomu okraji. Že samozřejmě, když tam spadnu, tak jsem skončil s těma věcma. A než to ta Ender Česká kurně, nějaký mohl zničit, ale viděli jste to přece. Když jsem se zakopával u té Ender Česty.
Kam letíš? Pojď sem. No spíš nechoď sem. Hej, on má ani despawnu. Jej, tak jsem ho teďka nemohl trefit. Tady totiž svítí něco přes kříž, čo? A ten kříž ani pořádně nevidí, tady svítí. Malinko, víš? Ne! Kam jdeš? Momentík, někdo přišel a jdu otevřít.